jsem Lenováka a jestli tam ještě další hra. Dneska si ukážeme další nový katalog. Takže půjdeme do katalogu a protože začíná Black Friday, takže tady máme nějaký slevy. A my si tady dáme Relaset a podle updatenutí a máme tadyhle ty dvě zdarma masky. A ty tadyhle máme ke Kira de Mask, což nevím, jestli to je nějaká prostě takhle věcička, takováhle maska, ale ta ve variantě pro holky. A potom je další tadyhle ve variantě pro kluky, tadyhle modrá, nebo aspoň to tak vypadalo, myslím. A je to nějaká Captain Dark Mask, nevím, čím to je sponzorovaný. Ale určitě něčím musí to být sponzorovaný, jinak by to Roblox sem ho nedal. A zároveň jsou v katalogu takhle slevy. Ale takže tohle by pro toto video bylo všechno. Palcujte, odebírejte a bye bye bye.